Jsou tady páteční Očko News, pěkný odpoledne, ahoj, a nebudeme to zbytečně protahovat. Fanoušci skupiny U2 se konečně dočkali. Po více než 3 letech vypustili Bona a spol. Do světa novinkovou písničku Ordinary Love, která bude součástí mimo jiné i biografického filmu o Nelsonu Mandelovi. A jenom taková malá decentní ukázka, abyste to taky slyšeli. Tak, doufám, že se novinka od U2 líbila. Jinak Niall Horan z kapely One Direction se dostal do prekérní situace. Během natáčení televizního pořadu se mu totiž tak strašně chtělo na záchod, až to málem nevydržel. No a tak zvednul ruku a zeptal se, jestli si může odskočit, akorát že narazil. Produkce ho nepustila. Musel proto počkat pár minut a až potom se mohl vzdálit. Štěstí, že mu neprasknul močák. Wow. Manželství Jay-Zho a Beyoncé je prý v krizi, alespoň se o tom spekuluje, ale pravdy na tom asi moc nebude. Nejbohatší pár showbiznisu tyhle zvěsti vyvrátil, když se nedávno objevil na basketbalovém zápase, jak se mi vidíte, a oba dva se k sobě měli jako dva cukrouši. Neustále se smáli a dokonce prozradili, že už se teď těší na Vánoce. Tak aspoň, že na ty Vánoce se někdo těší. Lana Del Rey se dala k filmu. Krom toho, že co nevidět, bude mít premiéru krátký film Tropico, ve kterém jsou použité výhradně její písničky a ve kterém si i ona sama zahrála, tak bude éterická zpěvačka i vedoucí výroby psychosnímku, do kterého sama investovala 200 000 korun. Tak snad jí to moc nevypsychuje. No a konečně Debbie a Michal Hruza dneska vydávají CDčka a DVDčka z naší G2 Acoustic Stage. Moc povedený koncerty, mimochodem 100% doporučuju. A kdyby vám to náhodou dneska večer vyšlo, tak Michal Hruza bude všechno křtít večer v pardubickém ABC klubu. Jako hosté zaspívají i Klára Vytisková a Lenka Dusilová. A předskakovat bude skupina Nebe. A mimochodem, teď se pozvu Terku. Terko, pojď sem na chviličku. Jestli pak víš, protože Terka tam bude natáčet krásnou reportáž, kdo to celý bude křtít? Počkej, no vůbec netuším. Netušíš? Ne. Tak já to nebudu prozrazovat. V tom případě to bude překvapení i pro Terku a vy se na to samozřejmě můžete podívat už v pondělních Očko News a máte se 100% na co těšit. Užijte si krásný víkend, bude to velký překvápko i pro vás, 100% i pro Terku, i pro mě, i pro nás, pro všechny. No a pokračuje Mixer a ty máš nějakou SMSku? Já mám tady SMSku a přemýšlím, kdo to může křtít, jo, Robbie Williams, nepřemýšlím, asi ne. Justin Timberlake? Nevím, dobře, tak jo. Hello, prosím o zahrání hitu Radioactive od geniálních Imagine Dragons, neboť se dle mého jedná o revoluční song současné hudební scény. Wow. To si napsal ty asi, vy? Ne, to jsem nepsal já, ale, jako ale vypadá to tak. No. Přesně tak, tak si to dáme. Děkujeme, Míše.